Milí bratři a sestry, mám takovou milou povinnost, no, výsadu vás přivítat na, tuším, 10. už setkání, samé. Takže 10. bohoslužba evangelikálních církví ve Zlíně. My se tady mnozí známe navzájem už roky, ale přesto vlastně jen připomenu, že je zde Bratrská jednota baptistů, Církev bratrská Maják, křesťanské společenství, křesťanské sbory a apoštolská církev Zlín. Vítám taky samozřejmě hosty z jiných církví, pokud zde jsou, a naše přátelé. A zvláště pak vítám mezi námi bratra Zdeňka Vojtíška z církve bratrské Praha, který nám dneska bude sloužit Božím slovem a kterého více ještě představí bratr Daniel Staněk. Na úvod přečtu z písma ze Žalmu 33. verš 20. až 22. A poté si vyprosíme požehnání. Naše duše očekává na Hospodina. On je naše pomoc i náš štít. Vždyť v něm se raduje naše srdce. Vždyť spoléháme na jeho svaté jméno. Kéž je s námi tvé milosrdenství, Hospodine, protože na tebe očekáváme. Tolik Boží slovo. Můžeme sklonit své hlavy v modlitbě. Náš drahý nebeský Otče, děkujeme ti za naše společné setkání. Jsme ti vděční, že se můžeme i dnes radovat v tobě, chválit tě a uctívat, poslouchat tvé slovo, společně se modlit i slavit večeři Páně. Kéž je s námi tvé milosrdenství, Hospodine, protože na tebe očekáváme. Prosíme tě, Pane, požehnej našemu shromáždění. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. A ještě mám krátký oznam pro rodiče. Když potom skončí chvály, tak děti půjdou do besídky. Jak je dobrým zvykem, tak vždycky na úvod před kázáním, před chvalami máme nějakou prezentaci o tom, co se děje v okolí, v blízkém okolí, co se připravuje. Máme radost z toho, že v naší valašské zemi existuje Maximládež tady ve Zlíně, že funguje, ale všichni vedoucí zrovna někde jsou. Na stážích, na horách už lyžuje kolega a mají se dobře, ale nikdo nepřipravil prezentaci, takže mládež, Maximládež funguje, když tak si ji najdete na Instagramu a jste zváni na Maxi Mládeže, mladí teda. Potom druhá prezentace existuje a formuje se tady v české zemi projekt Komenský síť křesťanských učitelů. Já bych pohrosil o projekci, Davčo, kdybys tam dal. Připravujeme prvně ve Zlíně konferenci křesťanských učitelů. Poprosím Martinu Stavianíkovou, kolegyni, která to připravuje se mnou a s dalšími. Martina řekne něco o tom. A v té prezentaci ještě měla být mapa. Ta tam nedorazila do té prezentace. Takže představte si Českou republiku, 50 měst, kde ve školách působí křesťanští učitelé. A je jich už více než 500. Když jsme dělali průzkum, tak ve Zlíně jsme zjistili, že v církvích, tady těch našich zúčastněných, je asi 60 učitelů na všech stupních a lektorů. Takže my chceme na ně myslet, chceme na ně je podpořit. A Martino, pojď dopředu, můžeš říct, co to je za konference a ty máš takový hluboký vhled do toho, takže prosím. Dobrý den.
Tak jak tady vidíte, je to konference, je tam napsáno nejen pro učitele, pracovníky ve školství a další. Ve školách nejsou pouze pedagogové, jsou tam také asistenti pedagoga, školní psychologové a jiní další pracovníci. Víme, že mnozí rodiče se zajímají vůbec celkově o školství, jak to v tom školství funguje a tak dále. Lektoři i vedoucí mládeží, pro ně, pro všechny může být tato konference, která je nazvána podle jedné z přednášek Na charakteru záleží. Prosím o další slide. Ta konference se koná příští rok v březnu a my jsme se snažili, aby opravdu byla hodně přístupná, takže se bude konat na místě v Sile 2, které je snadno přístupné jak autem, tak trolejbusem, tak vlakem, takže i pěšky, takže kdokoliv se tam může snadno dostat. Tím hlavním nositelem je právě síť křesťanských učitelů a Zlínská unie Kompas se ujala takových těch organizačních věcí. Můžu poprosit další. Budeme tam mít 4 vzácné přednášející a jedním z nich bude Jan Hábl, kterého určitě znáte. Bude tam mít přednášku a workshop právě o budování charakteru. Potom náš zlínský Dalimil Staněk bude mít také přednášku a workshopy. Jeden workshop o tom, jak lze využít osobní zbožnost ve výuce. A potom také to, že i učitel má, nebo pracovník ve školství má nějaké emoce a co s nimi může dělat, jak je může využít ve svůj prospěch i ve prospěch studentů. A další slide, prosím. Potom tam bude jedno velmi speciální téma, workshop, o umělé inteligenci. Jestli je to opravdu podvádění, anebo jestli je třeba možné tu umělou inteligenci nějak využít i prospěšně. To bude mít Václav Janča, který učí na Pražské mezinárodní křesťanské škole IT. A potom Jan Kuklínek z KAMU, který vlastně stojí za celou tou sítí křesťanských učitelů, tak představí prakticky nějaké učebnice, podle kterých lze učit osobnostní a charakterovou výchovu. Já vás chci všechny povzbudit, abyste určitě přišli. Poprosím ještě další, kdo se o to trošku zajímáte. Snažili jsme se i ten poplatek dát skutečně tak, aby byl co nejnižší. Tady už někde jsou letáčky, můžete, my ještě budeme poslat informaci do všech sborů mailem a právě na tom letáčku, tam přes ten QR kód se dostanete přímo na stránku, kde jsou i anotace těch jednotlivých přednášek a workshopů a kde je i přihláška. Určitě o té konferenci ještě do toho 16. března uslyšíte, ale už teďka vás zvu a prosím vás taky o šíření té informace. Děkuju. Martino, velký dík za to, jak jsi to zpracovala, podala, díky moc. Je to na nás teď, abychom to uchopili a modlili se za to, aby Pán Bůh požehnal tuto službu učitelům. V podstatě Křesťanská akademie sní o tom, aby církve si uvědomili, že mezi církví a školou je most a škola pro nás byla misijním polem, abychom se modlili za učitele, za žáky, za lektory a tak dále. Uzdrav naši zem, očisti svým duchem, uzdrav dotykem, skláníme se, vzýváme jméno Tvé,
Pane, o Pane, přijď s láskou sem k nám. O Pane, přijď s láskou sem k nám. A králi milost nám dej a přijď a uzdrav naši zem. Očisti svým duchem, uzdrav dotykem, skláníme se, vzýváme jmén. O Pane, přijď s láskou sem k nám. O Pane, přijď s láskou sem k nám. O Pane, přijď s Tvoja naruč pokoj.
města bez hraničné věry. Chcem kráčat nad vodami, tam kam ma zavoláš. Vezmi hlubše, než se odvážujem prosiť, len v tvojej svém boku stále mám. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít mořem, nesplníš touhu mou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám, víru mám, víru mám v tebe, víru mám. Každý nový den znáš líp než já. Každý můj dech, ať ti chválu zdá. Chci pouze, co chceš ty, buď vůle tvá. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít mořem, nesplníš touhou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám, víru mám, víru mám, v tebe víru mám, v tebe víru mám. Útěchu i svou sílu nacházím v dlani tvé, ty jsi můj pevný základ, má skála v bouři zlé. Tvé stezky jsou vždy lepší, máš pro mě dobrý plán. Tam, kam mě stále vedeš, ty už si dávno stál. Když nepřemístíš hory, co příliš strmé jsou, nedáš mi projít mořem, nesplníš touhou. I když mi neodpovíš, jak bych si přál já sám,
svého jména vysvobodí. Můj Bůh je můj štít, je můj písník. Já vím, on mi odpoví a mocí svého jména mě svobodí. Chci žít ve stínu křídel tvých, smím žít ve stínu křídel tvých. I já vám přeji krásné nedělní dopoledne. Jsem tu, abych vám představil kázajícího, jejím bratr Zdeněk Vojtíšek. Je to známý český religionista, pan docent na Husitské teologické fakultě v Praze a také laický kazatel. Předtím, než mu předám slovo, tak mi dovolte ještě přečíst dva oddíly z Bible. První ze Starého zákona, z proroka Izajáše, 45. kapitoly. Toto praví Hospodin, stvořitel nebe, onen Bůh, jenž vytvořil zemi, jenž ji učinil, ten, jenž ji upevnil na pilířích. Nestvořil ji, aby byla pustá, vytvořil ji k obývání. Já jsem Hospodin a jiného už není. Shromážděte se a přijďte, přibližte se spolu, vy, kdo jste vyvázli z pronárodu. Neuvědomují si, že se nosí s modlou vytesanou ze dřeva, že se modlí k Bohu, jenž nemůže spasit. Sdělte to dál, přibližte se. Kdo to odpradávna ohlašoval, kdo to oznamoval předem? Což ne já, Hospodin? Kromě mne jiného Boha není. Bůh spravedlivý a spasitel není mimo mne. Obraťte se ke mně,
dojdete spásy veškeré dálavy země. Já jsem Bůh a jiného už není. A z Nového zákona z Markova evangelia 16. kapitoly. Když uplynula sobota, Marie z Magdaly, Marie matka Jakubova a Salome nakoupili voné masti, aby ho šli pomazat. Brzy ráno prvního dne po sobotě, sotva vyšlo slunce, šli k hrobu. Říkali si mezi sebou, kdo nám odvalí kámen od vchodu do hrobu? Ale když vzhlédli, viděli, že kámen je odvalen a byl velmi velký. Vstoupili do hrobu a uviděli mládence, který seděl po pravé straně a měl na sobě bílé roucho. Zděsili se. Řekli jim, neděste se, hledáte Ježíše toho Nazareckého, který byl ukřižován. Byl vzkříšen, není zde. Hle, místo, kam ho položili. Ale jděte, řekněte to v učedníkům, zvláště Petrovi. Jde před vámi do Galileje, tam ho spatříte, jak vám řekl. Ženy vyšly, utíkaly od hrobu, protože na ně padla hrůza a úžas. A nikomu nic neřekli, protože se báli. Pokoj vám, bratře a sestry, milí přátelé. Čtení ke kázání je zapsáno ve 22. kapitole Lukášova evangelia. Nejprve v oddíle, který je nazván Rozhovor cestou do Getsemane. Ježíš říká, Šimone, Šimone, hle, Satan si vyžádal, aby vás směl tříbit jako pšenici, já jsem však za tebe prosil, aby tvá víra neselhala. A ty, až se obrátíš, buď posilou svým bratřím. Petr mu řekl, pane, s tebou jsem hotov jít do vězení a na smrt. Ježíš mu odpověděl, pravím ti, Petře, ještě se ani kohout dnes neozve a ty už třikrát zapřeš, že mě znáš. Z téže kapitoly pak oddíl nazvaný Petrovo zapření od 54. verše. Pak Ježíše zatkli a odvedli do veleknězova domu. Petr šel zpovzdálí za nimi. Když zapálili uprostřed nádvoří oheň a sesedli se okolo, přisedl mezi ně i Petr. A jak seděl tváří k ohni, všimla si ho jedna služka, pozorně se na něj podívala a řekla, tenhle byl také s ním. Ale on zapřel, vůbec ho neznám. Zakrátko jej spatřil někdo jiný a řekl, ty jsi také z nich. Petr odpověděl, nejsem. Když uplynula asi hodina, tvrdil zase někdo, i tenhle byl určitě s ním, vždyť je z Galileje. Petr řekl, vůbec nevím, o čem mluvíš. A hned, ještě než domluvil, zakokrhal kohout. Tu se pán obrátil a pohlédl na Petra a Petr se rozpomenul na slovo, které mu pán řekl, dřív než kohout zakokrhá, zapřeš mě třikrát. Vyšel ven a hořce se rozplakal. Milí přátelé, byl jsem pozván na ekumenickou bohoslužbu, kdy si před časem a rád jsem toto pozvání přijal. Děkuji za něj. Ale postupem času se ukázalo, že na té ekumenické bohoslužbě je reprezentována jenom jedna větev křesťanstva a že mě zde tak trochu chybí katolíci, evangelíci, husité nebo pravoslavní. Takže je to vlastně evangelikální bohoslužba. Pro nás evangelikály je typické obrácení, konverze.
Do ostatních církví se lidé většinou rodí a jejich víra se přenáší od rodičů a dalších předků, alespoň donedávna tomu tak bylo. Ale evangelikální církve dávají důraz na osobní obrácení, které zakládá osobní vztah k Bohu. Obrácení je dokonce základní charakteristika, která evangelikály v rámci křesťanstva vymezuje. Jako evangelikálové jdeme dokonce tak daleko, že očekáváme osobní obrácení i od svých dětí, což je někdy problematické, protože tyto děti přece vyrůstaly v církvi a osobní vztah k Bohu si vytvářely už od nízkého věku. Ale každopádně obrácení je pro nás evangelikály velmi důležitou součástí našeho pochopení evangelia a našeho zbožného života. Když jsem já před lety konvertoval, hodně se v církvi o obrácení mluvilo. A měli jsme před očima vzory konverze, například Šavla, který pronásledoval křesťany, ale na cestě do Damašku se obrátil a stal se apoštolem Pavlem, nebo rybáře Šimona, který na Ježíšovu výzvu zanechal své sítě, opustil svou rodinu a vydal se s novým jménem Petr následovat Ježíše. Často se v mém sboru citovala Ježíšova slova, jestliže se neobrátíte a nebudete jako děti, nevejdete do království nebeského. Nebo slova z Petrova kázání v Jeruzalémské, u Jeruzalémské krásné brány, proto čiňte pokání a obraťte se, aby byly smazány vaše hříchy. Do této teologie obrácení ale moc nezapadají slova, která podle evangelia pronesl Ježíš těsně před dramatickými událostmi svého zatčení, soudu a ukřižování právě tomu vzorově obrácenému Petrovi. Řekl mu, a ty, až se obrátíš, buď posilou svým bratřím. Podle evangelikální teologie Petr byl už dávno obrácen. Už od chvíle, kdy, jak jsme si před chviličkou připomínali, opustil své sítě a odhodlal se následovat Ježíše. A jako obrácený ve smyslu té naší teologie, toho našeho pochopení, jako obrácený se potom choval i jednal. Byl u všech důležitých událostí, například na hoře proměnění. Byl vždy aktivní, vždy první, stal se mluvčím všech. Například, když na Ježíšovu otázku a za koho mě pokládáte vy, odpověděl, ty jsi Mesiáš, syn Boha živého. Byl rozhodný ve vyznání i v zacházení s mečem v obraně Ježíše. A stal se opravdovou skálou tak, jak naznačovalo jeho jméno, skálou, o níž se opírali ostatní učedníci a na níž se po Ježíšově smrti a zmrtvých stání zrodila církev. Petr se sice stal vzorem obrácení, a vzorem osobního vztahu k Ježíši a k Bohu, kterého Ježíš zvěstoval a reprezentoval, ale jeho chválihodnou rozhodnost doprovázel i nekritický, grandiózní obraz sebe samého. Když se například chlubivě přeceňoval ujišťováním Ježíše, že za něj položí svůj život, nebo že je hotov s ním jít do vězení a na smrt. Byl také ježíšovštější než sám Ježíš, když začal Ježíše kárat za jeho slova o utrpení a podle evangelia mu řekl, buď toho uchráněn, pane, to se ti nemůže stát. A musel pak slyšet, jdi za mne, satane.
A také se srovnával s ostatními učedníky, když chlubivě tvrdil, že i kdyby všichni odpadli, on nikdy rozhodně neodpadne. Ano, jakoby ten obrácený Petr opravdu potřeboval ještě jedno obrácení. Už ne obrácení k Ježíšovi, ale možná spíše obrácení v pojetí sebe samého a ve vztahu k jiným lidem. Snad proto slyšel od Ježíše slova o tom, že má nějaké další obrácení ještě před sebou a že se po něm má stát posilou svým bratřím. Mám za to, milí přátelé, že jako jednotliví křesťané a zvláště jako evangelikálové jsme Petrovi velmi podobní. Učíme se od něj nejen jeho vzorové opuštění starého způsobu života, ale bereme na sebe i jeho další charakteristiky. Jsme mu vlastně daleko více podobni právě Petrovi, než například Janovi nebo Marii, sestře Marty. Petrův natyrel se silně odráží v našich zborech a v našem způsobu zbožnosti. Jsme aktivní, jsme dobrovolníci, máme mezi sebou často vůdčí typy, jsme vyznávající, rozhodní, zaměření dopředu na nové věci, nové metody, nové způsoby. A býváme také zaměřeni na výkon, na úspěch, na počet zborů, počet nově obrácených, počet misijních a jiných aktivit. Jsme také bibličtější často než sama Bible, když tíhneme k jejímu doslovnému výkladu. Jsme někdy grandiózní, když vidíme své církve a sbory jako pupek světa a sebe sama jako prodlouženou Boží ruku. Umíme být soutěživí, srovnávat se s ostatními. Je nám jasné, kdo je opravdový věřící a kdo je pouze formální. Dereme se na pomyslné stupně vítězů v soutěži o nejlepší zbožnost a dokážeme hledět z vrchu na jiné křesťany a jiné křesťanské tradice. V mém sboru, do kterého jsem se obrátil, jak jsem před chvíličkou vzpomínal, jsme často používali sousloví věřící katolík, věřící evangelík, abychom odlišili toho, kdo je nám podobný ve víře a zbožnosti od těch dalších. Dnes se za tento projev duchovní pýchy stydím. A myslím spíše na Ježíšovo podobenství o pšenici a pleveli, podle něhož není naší věcí rozlišovat mezi lepším a horším zrnem. Možná proto je ten náš ekumenismus někdy také trochu úzký, když se považujeme za nejlepší, nejmoudřejší, nejzbožnější, nejmisijnější, nejbibličtější. A jako jednotliví křesťané a možná zvláště jako evangelikálové potřebujeme spolu s Petrem slyšet, že je zde ještě jedno obrácení. Nejen to počáteční, když jsme obrazně řečeno opustili sítě a obrátili se od světa k Bohu, ale ještě to druhé obrácení, obrácení od svého ega k lidem, to obrácení, po kterém se staneme skutečnou posilou svým bratrům a sestrám. K tomuto obrácení potřeboval Petr prožít
těžké zklamání ze sebe. Kdy se zhroutilo jeho vůdcovství, všeználkovství, machrování, jeho grandiozita, suverenita, soutěživost, když třikrát zapřel Ježíše, prožil neúspěch, zklamání ze sebe samého, celá konstrukce jeho sebevědomí a jeho asertivity se zhroutila, hořce nad sebou plakal, otevřeli se mu oči a on se při pohledu na sebe zhrozil. Zklamání a selhání, totiž, moji milí, může být někdy očistné, když ho provází ztráta iluzí o sobě a když se náš sebeobraz a naše sebepojetí stávají reálnějšími. Ale zklamání ze sebe ještě k obrácení nestačí. U Petra nastala ta opravdová změna až tehdy, když se dozvěděl to, co anděl řekl bezprostředně po Ježíšově zmrtvých stání. Vyřiďte jeho učedníkům a zvláště Petrovi. Zvláště tomu, kdo zradil, zklamal a selhal. Zvláště Petr byl po své zradě přijat a zahrnut milostí. Setkal se s bezpodmínečnou láskou a přijetím. A to nikoli na základě své síly a svých úspěchů, nikoli na základě svých úžasných vlastností, ale díky své slabosti, neúspěchu a selhání. A tato ničím nezasloužená milost ho obrátila a proměnila směrem k pokoře, empatii, soucitu a mohl se stát pomocí svým bratřím a sestrám. A trojnásobné zapření mohlo být nahrazeno trojnásobným vyznáním. Když pojedli, zeptal se Ježíš Šimona Petra: Šimone, synu Janův, miluješ mne více než ti zde? Odpověděl mu: Ano, pane, ty víš, že tě mám rád. Řekl mu: pas mé beránky. Zeptal se ho po druhém: Šimone, synu Janův, miluješ mne? Odpověděl: Ano, pane, ty víš, že tě mám rád. Ježíš mu řekl: buď pastýřem mých ovcí. A zeptal se ho po třetí: Šimone, synu Janův, máš mě rád? Petr se zarmoutil nad tím, že se ho zeptal po třetí, zda ho má rád, a odpověděl mu: Pane, ty víš všechno, ty víš také, že tě mám rád. Ježíš mu řekl: pas mé ovce. Ani u nás zklamání a selhání nestačí. Proměňující je až přijetí nezasloužené, ničím nepodmíněné milosti. Nepodmíněné ani výkony naší křesťanské víry, ani naší morálkou, ani naší znalostí Bible, ničím. Zklamání a selhání je užitečné právě v tom, že tyto ozdoby přestanou hrát roli. Nezaslouženou milost můžeme přijmout, obrazně řečeno, pouze nazí, bez dekorací svých předností a zásluh. Přál bych vám i sobě, bratři a sestry, abychom prošli celou touto Petrovou cestou a prožili nejen jedno,
ale i druhé obrácení. Ne, nebojte se, nezavádím nějakou novou teologii obrácení. Nejde o druhé nebo třetí, ale spíše o proces stálého obracení od sebe samého k těm druhým. Proces, s nímž asi nebudeme nikdy hotovi. Je to spíš obraz vnitřní proměny od vlastního já k jiným lidem. Proměny, kterou může způsobit naše selhání. Můžeme být totiž obráceni k Bohu a sloužit jako velcí kazatelé, svědkové, evangelisté nebo proroci. Můžeme se bít v prsa jako duchoborci a jako znalci Bible a přece nebýt obráceni od svého ega k lidem, jímž jsme posláni sloužit. Moji milí, přeji vám i sobě požehnání v neúspěchu. Přeji vám i sobě blahoslavené selhávání a požehnané zděšení nad sebou samými. Po němž bude následovat bezpodmínečné přijetí od našeho Pána a z něj vyrůstající soucitná a empatická posila bratřím a sestrám. Přál bych vám, abyste se v takové chvíli dozvěděli, že zmrtvých vstání je zvěstováno právě vám, kteří jste zradili, zklamali a selhali. A že anděl říká, vyřiďte také Petrovi, Karolíně, Hance nebo Zdeníkovi, že je Ježíš přijal. Protože ovoce Ducha Svatého to není aktivismus, tah na branku, suverenita, vůdcovství, skálopevné přesvědčení o Boží pravdě a všechny další více či méně chválihodné rysy naší zbožnosti. Ovoce Ducha Svatého to je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Právě tím se stáváme posilou svým bratřím a sestrám. Amen. Pána chvál, duše má, o duše má, veleb ho víc než dřív. Svaté jméno má, jméno má, veleb ho víc než dřív. Když svítá den se hlásí, zas je tu čas znovu písní stát. Ať bude tento den šední nebo něčím zvláštní, kež ještě večer moje píseň zní. A jak duše má, o duše má, svaté jméno má, jméno má, veleb ho víc než dřív. Má láska k nám často mě podkládá, jsi nejvyšší
přesto soucit máš, o dobrodiní tvém srdci stále zpívá. Mám tisíc důvodů, těch slálu zdám. Pána chvál duše má, o duše má, velebný střetí. On svaté nedobá, nedobá, velebný střetí. Když přijde den tvého zúčtování, na konci sil, když se blíží můj čas, má duše nepřestane tebe dát chválit. Po tisíc let a potom na pořád. Pána chvál duše má, o duše má, soucit a slitování, prapor lásky tvé nade mnou. S tebou setkat se toužím, tváří v tvář, navždy v blízkosti tvé pak stát. Jak je nádherné víc tě znát. Nádherný mě vším si sám nádherný, i čistý můj jsi pán, ty hoden si slávy, jsi králu král, jak je nádherné víc se znát. Ve tvých rukou je právo, jsi spravedlivý, jasné tváře jak úsvit nade mnou. Ty jsi stvořitel Bůh mého života, pán, tobě chválu a díky vzdám. Jak je nádherné víc tě znám. Nádherný, pro mě vším jsi sám, nádherný, jsi pán, ty horem jsi slávy, jsi králu král, jak mě nádherně více znám. Budem chválit tvé jméno, ať svaté je v nás, tebe chválit a vzývat budem dál. Ve tvé moci a slávě se
svému králi. Vděčný jsem, když přijdeš k nám, za tvou přízeň, za tvou blízkost. Jsem rád, že smím být dítětem tvým. Není nic, co chtěl být, než být v tvém náručí. Ve tvém náručí. Ve stišení blízko tebe. Ve tvém náručí. Za tvou přízeň, za tvou blízkost. Jsem rád, že svým dítětem tvým. Není nic, co chtěl být, než být tvém. Ty máš největší moc, ty jsi svrchovaný, nikdy nebyl a nebude více, nikdo jako jsi ty. Jsi největší ve své síle a největší ve své moci, hrozný jsi ve svém hněvu. A největší ve svém milování, svatý ve všech svých skutcích, moudrý je dokonalý. Nikdy nebyl a nebude více, někdo jako jsi. Jsi jediný největší moc, ty jsi svrchovaný, nikdy nebyl a nebude více, nikdo jako jsi ty. Jsi největší ve své síle
jsi ve svém hněvu a největší ve svém milování, svatý ve všech svých skutcích, moudrý a dokonalý, nikdy nebyl a nebude více, nikdo jako jsi. Blížíme se do finále. Mám tři oznámení. První oznámení, že je tady prodej literatury, bratři z Návratu domů, kteří se starají o distribuci křesťanské literatury v České republice, přijeli. Můžete se podívat, koupit dobrou literaturu. Druhá informace, chtěl bych ještě pár slov prohodit o škole pro život, která reprezentuje tento plakát. Vidím tady nového lektora, Přemka Šeděmku. Přemku, prosím tě, pojď sem dopředu. Toto není domluvené. Přemku, kdybys nám pár slovy řekl, co jako lektor, křesťan, si přišel do našeho města dělat. Přemek je tady pár měsíců, přijel si, Přemku, odkud? Dobrý den, bratři a sestry, já jsem přijel v Jeseníku spolu s rodinou, kam jsme se přestěhovali, jsme se tady vlastně na základě Božího vedení. A co je tvoje vize, služba, jak takový lektor slouží, Přemku? Tak moje vize obecně, kdekoliv sloužím na školách, ať už ve Zlínském kraji nebo obecně po celé republice, je přinášet vlastně těm mladým lidem naději do těch jejich různých, čím dál tím větších problémů, s kterými prostě bojují v různých tématech, ať už jsou to samozřejmě závislosti, jsou to různé i prostě poruchy chování nebo psychické poruchy. Celkově je toho prostě na školách opravdu víc než dost, zvlášť po covidu. A nějakým způsobem samozřejmě zároveň je tam i mojí nadějí to, že budu moci sdílet třeba osobně i mou víru v Krista, protože vlastně ona právě byla takovou nedělnou součástí mého procesu uzdravení. Jak dlouho to děláš? Dělám to teďkom 6. rokem a teď výborně, se dostávám teda tady na toho Zlínského kraje. Ještě zůstání, je tady další Martin Stavianík. Martine, pojď dopředu, to taky není domluvené. Včera jsme chtěli jít na tu krásnou přednášku bratra Vojtíška, ale měli jsme sousedské hody, máme takovou tradici u nás doma, bydlíme na nejstarší Baťové čtvrtí Letné a toto je můj soused Martin Stavianík. Já jsem jeho soused a tož jsme nedošli, protože jsme slavili, ještě máme další sousedy a už 10 let slavíme sousedské hody. Naše manželky vaří, pečou a my to nemůžeme ani sníst a je to fantastické. Ale Martine, co děláš ty? Jako ty jsi taky lektor, můžeš něco říct, jak dlouho to děláš? Dobrý den, bratři a sestry. Jsem moc rád, že Přemek se stal součástí našeho týmu nyní, protože už přes 20 let pracuji na školách já ve Zlíně a stále se modlím za další pomoc, protože práce je hodně a křesťanských lektorů není mnoho, takže jsem s vděčností přijal, že se přistěhoval Přemek. Já podobně jako on dělám různé programy na školách, zejména na vztahy v kolektivu mezi dětskama, takže když mají nějaké problémy, potíže, tak mě volají jako intervence do třídy, anebo prevence, když problémy nemají, tak chtějí pozbudit vztahy. A to je takové to hlavní gro mé práce. Kromě toho mám možnost jim poskytovat nějakou následnou činnost, takže vlastně chodí na terapie a to jak třeba děti dospívající, tak i dospělí.
Můžu ještě něco říct o té klubu? Máte službu už přes 20 let. Jak dlouho to trvá? Co tam dělá? Co se tam nabízí? Jako? Jo. Manželku už nebudu volat. Řekni to. Je to vlastně nízkoprahové zařízení pro děti a mládež, což znamená, že děti a mládež v určitém věku, u nás je to od 9 do 21 let, tak můžou přijít do toho zařízení, nemusí o sobě nějak nic říkat, nemusí chodit pravidelně ani platit. Proto nízkoprahové, že je možnost bezpečného prostředí, kde můžou prožít čas, což jakoby na první pohled se vypadá jako taková služba těm dětem ulice, které se nudí, ale součástí toho zase je velká spousta příležitostí s nimi třeba mluvit nebo navázat na jejich potíže, problémy. Myslím si, že to důležité na začátku je spíš naslouchat, co prožívají, a když ty děti nebo mládež cítí, že je máme rádi, že nasloucháme, tak se sami začínají ptát na to, co máme v srdci na našeho Boha, takže to je naše taková strategie práce s nimi. Moc vám, bratři, za tu práci děkujeme. Já jsem, můžete už si sednout, ještě tím to, co tady bylo řečeno, chtěl znovu připomenout, abyste si vzali plakátek, pozvánku učitele, můžete vzít kamarádům, pozvěte, je to jak pro křesťanské učitele, pro nekřesťany učitele, témata, všechno najdete na tom QR kódu, a takže toto. No a poslední věc, co jsem chtěl oznámit, je, že bude občerstvení na balkóně, je to nachystané, takže malé občerstvení po shromáždění, a já bych ještě poprosil bratra Martina Zkoumala o závěrečné požehnání. Tímto se s vámi loučíme, přejeme Boží požehnání do vašich sborů, shromáždění, a Bůh s vámi, a to řekne už Martin. Sám je naprostý odborník v tom vyvolávání neplánovaných akcí. Protože to, že já budu mít dneska požehnání, jsem se dozvěděl, když jsem přišel. A tak jsem přemýšlel, jaké slovo přinést. A zjistil jsem, že nemusím nic vymýšlet, ale prosím, aby jsme povstali k těmto slovům, která přečtu z listu Koloským ze 3. kapitoly. Jako vyvolení Boží, svatí a milovaní, obleďte milosrdný soucit, dobrotu, skromnost, pokoru a trpělivost. Snášejte se navzájem a odpouštíte si. Má-li kdo něco proti druhému, jako Pán odpustil vám, odpouštějte i vy. Především však mějte lásku, která všechno spojuje k dokonalosti. A ve vašem srdci, ať vládne mír Kristův, k němuž jste byli povoláni v jedno společné tělo. Amen.